Sugar Danny a její vývoj. Sugar Danny a kontroverzní. Sugar Danny čtyři roky zpátky byla poměrně hezká holka. Sice trošku oplácaná, ale hezká holka. Dneska se podíváme na podcast s Jabou Hatem. Tomu neuvěříš, ty jo. Takže čus lidi, já jsem Láďa. A to... Čau Láďo. Hej tyvo, ta Denisa je normální. Já nejsem fetfobní, já se nebojím obezních lidí. Říká se, že obezní lidé jsou klidnější, pohodový, vstřícnější, výš a tak dále, teda až na šugrdeny. Za šugrdeny je morbidně obezně, čím dál tím větší. Za b sebe udělala totárního Marťana. Jestli na ní předtím bylo něco pěknýho, byly to vlasy. Ty dodrbala jak mohla a ještě z neznámých důvodů si voholila obočí. E, to, že šugrdeny bere návykový látky různý e, na svý antipsychotika a podobně, to je její problém to, že z morbidní obezity dělá normál, to už úplně její problém není. Každopádně třeba to, že lže a že brá pár euro na, uh, počkej, jak to říct, kulantně, na zbavení se ještě nenarozeného dítěte a ještě jí to faninky schvalujou, tak to je hodně zlý. Tohle je very nice kanál, tohle je very nice podcast, což jsou. No to zrovna opět jako asi very nice nebude, že? To bude very big. Rozhovory. A dneska je host Ka Šugrděny. Ahoj. Ahoj, já jsem myslela, že už jako mě představuješ na začátku, jak jsem začala mávat. No, a když jsi mě představil. No, jako by ale ještě nejsi, jako by mě... Úplně strašně mě fascinuje, že v rámci takovýchhle podcastů nejsou schopni si udělat pořádně ani rozmístění mikrofonu. A prostě, když se na ně chce dívat, tak musí dělat tohle. Ale dobrý, to je jenom takový technický zádrhel, že jo? Známil, tak já už jsem byla na ten tvůj, chápeš, no to je jedno. Já vám už tě viděla, Jo, tak teď mě vidíte znova, Čau. Čau. Tak řekni mi, deny, hmm. co je tvoje oblíbená písnička teď? <laughs> hmm. Tak počkej, já se actually podívám, protože... Toto by si snad mohla vědět, co je tvoje oblíbená písnička, ne? Duo Yamaha, potkáme se za školou. Já jsem chtěla říct, jako, že dobrý ráno, jo. Ale to není teď. Jo, do Lara Prince už jedu trošku další dobu teda. Teď moje nejoblíbenější čověče je Jezebel od Sergej Barakudy. Okay. Fakt, myslím to naprosto vážně normálně. A to je starší věc. Jo, mě to teďka ukázala Simona, že je to jako vystížné na moje životní situaci teďka. Mhm. Mm And it do be true. Uh, je, úplně, úplně totálně nesnáším, jak Denisa montuje češtinu s angličtinou, ale tak je to nějaký swag style teďka, takže jako proč ne, ale přijde mi to strašně hloupý. Takový jako... Asi nemám dost velký slovník ve svém vlastním rodném jazyce, tak proč se tu používám ještě jeden jazyk, aby to znělo hodně swaggy. tomu se dostaneme samozřejmě. Jo, jo, dostaneme. Každopádně je to vystěžná písnička. <laughs> Přesně tady vole kontrolovat furt všecko. Proč? S posedlí. Nejsem. Tak já to slyším, že mi to řve Jo, aha, takhle. Ucha, já jsem to jakoby Nevím, jestli jsem to nastavil dobře. A jsem profík, ale nedělám to poprvé. Yep. Dělám to po druhý s tebou. Mm -hmm. To není pravda. Ale, uh, no jak se máš? Dneska? No, ne. <laughs> ne, před týdnem. Dneska nebo tak celko, celkově. Ne. Jo, dobře. Actually, jakože se mám fine, Mám se fakt dobře. Jakože I can say that with full, full whole. Nevím, prostě s celým jim... Yeah. Tak Teda na to, jak čekně používáš angličtinu, bys mohla vědět, jestli full nebo whole nebo complete nebo cokoliv jiného. Nevím, do Srdcem. Celý mým srdcem. Myslím, že nezdá, Tak mi tak dej. A jestli můžeš trochu, jakoby, že ty jsi tam to, no, tím ramenem víc, jakoby, udělej si pol takhle. A tak hlavně, že dynamický mikrofony SMB7 od Šurky a přesto všechno nejste schopni se s tím domluvit tak, aby to nějak znělo a nějak fungovalo. Tak je to dynamika do boha. Když jsi co, tady po druhý, tak už to znáš. Pamatuješ že to, když doma. jsi tady byla? Jo. Tak je to přesně já rok, zhruba. Přesně rok. Jsi mm -hmm. jednou říkala, že ve tvém životě se děje prostě mnohem víc lidí, než v životě jiných lidí. Mm -hmm. Takže za ten rok se stalo spoustu věcí. Mm -hmm. Tak já nevím, jestli <coughs> už to odpíchneme, co se stalo za ten rok. <coughs> A nebo ještě si budeme povídat. Jakože, aby to neřekl. Jakože, aby se neřekl. No, mně to přišlo dobrý nápad, tě pozvat takhle mm -hmm. po roce. Protože samozřejmě já jsem tvůj fanoušek a tě sleduju. Mm -hmm. Dobrý, dobrý. Nemáme odběr, takže je to jedno. Každý tvůj krok. Hmm. Zvřešený, <laughs> ten, se takže jsi tady, já ti děkuju. Já děkuji za pozvání, Rada jsem přišla takhle po roce na výroční epizodu. Yes. Tak jak... Může mi někdo říct, jestli to Denisa teďkom hraje, že se snaží být takhle smilá, nebo jako je to nový Denisin default, nebo Jabu default, já teďka jako už nevím, jo? Jaký byl, jaký, jaký byl, ten tvůj rok? Jak bys to zhodnotila, jak vidíš? No, hodně zvratový, hodně plný nečekaných událostí. Hodně plný nenávisti. Úplně první si budeme vulgárně vymáhat nějaký respekt pro ta dáše Kuběnku a pak ho začneme sami zhazovat, že jo? Hodně psychicky náročný, ale myslím si, že teďka se jako už obrací list a vnímám takovou jako... <laughs> obrací se list, docházejí peníze, to je pravda. Hodně změnu k lepšímu po jako všech stránkách, jakože co týče jako mého mentálního zdraví, i lidí, co mám okolo sebe, i jako nějaký životosprávy, jakože přijde mi, že všecko se mi... Vyčky, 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 životospráva, jo? To znamená, že jdeš do sebe a začneš jíst normálně a budeš mít uh, běžný kalorický příjem rovný tvému kalorickému nebo menší tvému kalorickému dennímu výdají a tím pádem se s tebe nebude stávat čím dál tím větší hatovským monstrum, tomu nevěřím teď jako zlepšuje. Takže možná jsem si prostě měla vyžlat všechny ty hodiny, aby teď to mohlo být jako dobrý prostě. Takže jako teď sám nice, Takže nice. rok hodn. Jo, jo, rok hodno. Ale zároveň to byl úspěšný rok. Po finanční stránce určitě jo. Jakože zarobili jsme hodně peněz, ale peníze... Ale moc z nich nezbylo. se <laughs> nejsou všechno. No, to je pravda. Takže ty se s předtím rokem nějak zhruba, trošku je to díl, ale přestěhovala do Prahy, mm -hmm. tak teď už mi můžeš říct, jak to, jak to vnímáš, jestli se ti tady líbí, jestli tady chceš zůstat. Mm -hmm. I love it here, reálně. Jakože, <laughs> jakože I love it here. Jako já jsem nikdy neměla Prahu ráda, protože jsem se sem vole nechtěla ani stěhovat in the first place, protože prostě jsem měla na ně jakože prostě, že má na to Praha je tak strašně hektická, Jakože prostě, jako, jako že je, to je hrozně. ale já mám doma takový... Je škoda, že já aktuálně nevidím tu linku sledovanosti, protože bych to docela rád přeskákal, to je, to je fakt utrpení. A zdarec vám všem do četu. Můj chrám klidu, nebo jako Občas tam není klidné, občas tam pěkně divoké. Ale mám se strašně dobře tady, jakože hrozně se mi líbí, že je to prostě reálně město plné možností. A když se rozhodneš cokoliv dělat kdykoliv, tak to reálně můžeš jít prostě jako udělat. To v Brně prostě vole jako po hodně hodině je vyklzené náměstí. A tady to prostě hrozně žije, a já mám ráda to, ty, prostě ty velkoměsta. A od té doby, co tady bydlím, tak jsem zjistila, že vlastně ani nemám tu potřebu někam jako vycestovávat moc do zahraničí, protože já jsem furt jako cestovala, abych něco jako zažila a najednou se všechno děje jako tady prostě mi přijde. A líbí se mi to asi víc než jakékoliv jiné evropské město, kde jsem zatím byla. Teda já jsem zažil krásnější města, i Vídeň je krásnější než Praha. Proč? Protože Vídeň je čistá. Třeba Glasgow je nádherný. Proč? Protože Glasgow je čistý. Na každým kroku zakopneš o odpadkovej koš. Nevím, no, jako... Znám mnohem krásnější, útulnější, pěknější města, než je Praha. A přitom v rámci toho všeho by Praha měla být matkou měst. Stověžatá Praha. Stokrát zapráskaná Praha bych řekl což jsem jako víš, jako že vždycky někomu říkám, jo, měli byste přijít do Prahy, tam je to úplně úžasný. A oni vždycky jako jsou, no to jenom říkáš, proč tam bydlíš, ale jako ne genuinely, se mi to tady strašně líbám, to tu hrozně ráda. Takže jako já jsem hrozně ráda, jsem se sem přestěhovala. Další brněnská náplava v Praze, v pořádku, cajk. No a jaký ty možnosti toho města třeba využíváš? No, jako já zatím moc jako jich nevyužívám, já zatím se tak trošku jako doma na první. Ale ne, tak já, já miluju, vole, jakože, a vy si miluju ráda jídlo, jako, že jo? Je tady ta teda miluju ráda no, jídlo, to vlastně, jsem to Ale právě co mě baví je prostě... Díky si nikdo nevšim, že ty miluješ ráda jídlo. Chodit, chápeš, do podniku, vole, zkoušet nový... Teď se mě určitě zeptáš, do jakého podniku jsem, vole, šla a objevila a já ti řeknu, je, já vlastně nevím, ale... <laughs> ale to, jakože prostě, nevím, jakože reálně... Ježíš, ty jsi mě zase úplně uvedl do Počkej. kouta, do píky. Je to zajímavé, že ta holka není schopná chvilku mluvit bez prostých slov, tyjo, to je docela úlet. Já tě trošku stiším. Jo, stiš. Že podívej, jak vypadá tvoje stopa a jak vypadá moje. Jo, to je klasika It's v každém podcastu. To jsem tě teda brzo zatáhnu. Jo, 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 ta takhle nevinně Já se cítím úplně on the spot. <laughs> Hlavně vím, že ty ještě vole něco z toho hráš prostě do toho názvu a zase tam bude něco jako... Něco prostě skandalního. Miluju Prahu. Já, já, když jediný, co mě donutilo, právě na to kliknuli ten název toho podcastu. Konec podcastu kontroverzní, nebyla jsem to já, poslední měsíce šlo jen o peníze. Uf, uf, ok. A co si vyštípala Tadeáše, tak to šlo vlastně do kytek, viď? Spoustu možností, ale sedím doma. Obaváš. se. To ne. To ne. No. Takže, takže to je. Takže to je dobrý, ne? V Praze mám všechno, nemusím cestovat, ale já sedím doma, Aha, plus. Máš mm -hmm. novou kočičku, že jo? Ano, Třeba. ano. Nebo co tehdy se tak dělo... Uh, jste začali podcast kontroverzní, že jo? Ten jsme začali dávno předtím. Aha. K tomu mm -hmm. se dostaneme, samozřejmě. No, to se dostaneme, no. Asi teda. Asi zbyt. Už já bych a... chtěl přejít jenom na ten konec toho kontroverzního, jo. Já se toho docela začínám fakt bát. Auto mám nové. Auto? Hmm. Super je. Výborné, hmm. už chci další. Mám nový auto a chci další. Tak ještě na to mi ty peníze, Denisko. Co, co jsem v poslední době viděl, tak to není úplně slavný. Jako jiné? nebo? Že další dvě. dvě. No, jakože to je reálně můj sen mít hodně aut. A proč? Tak prostě. A dvě stejný, jo. To je jako. Hoši Guten Tag, vynechám to slovo, abych to nemusel vypípávat. Pět těch obleků. Však se mně líbí, ne? Tak pět stejných obleků, to je dobré. Prostě tak. Nemám a k tomu žádný důvod, prostě se mi to líbí. A jak ti vystila? Uh, jako těch aut, co chci do budoucna je hodně. Jo, jakože nejenom dvě. Ale teďka další, co bych si nejspíš chtěla pořídit. Jako já nevím, jakože mně se hrozně líbí GLEčko ale přijde mi blbost jako vyměňovat GL, nebo kupovat si GLC, GLCčku, GLEčko, jakože na co bych měla dvě relativně, jakoby, relativně podobné auta. Ale nevím, prostě se mi toto auto líbí. Jakože já jsem si koupila GLCčko, jenom protože má hezčí interiér, to nové, než GLEčko. Ale GLEčko se mi víc líbí jako celkově jako zvenku, to jak je prostě větší, vyšší, prostě je to taky víc... Prostě... Víc Jabba style, se mi to víc líbí. Ale jako nebudu si ho asi pořizovat vlak tady to, mohle víc, to by byla blbost. Ale asi potom na řadě je už jenom G-Wagon, mm -hmm. jako teďka. To je asi můj další cíl, no. Tak to budeš muset udělat něco ještě v kousek zajímavějšího, než je kontroverzní, a to se bojím, že bez někoho, kdo tě tam těžce potáhne, to nepůjde. Potřebuješ mít takové cíle materiální, jo. aby tě motivovali k mm -hmm. práci. Potřebuju. Jakože actually potřebuju. Actually, co jiného tě motivuje k práci, než chtít vydělat peníze? Du duševní, duchovní cíle tě k práci, jako k vydělávání peněz, jako úplně moc jako nesměrují sami o sobě, to se víceméně neguje. Jako teďka mě motivuje, nebo ne vždycky, ale v těch těžkých chvílích, kdy jakoby mě nemotivuje nic jiného, tak se musím obrátit na ten materiální ten, protože vole, jinak mě nic nemotivuje. Jako, že víš, to, když mám depresi, vole, a nechci vole ani vylézt z postele, tak jako úplně mě nedonutí vylézt z postele, ani to, že jako je, já se to koupím Gčko, ale když máš nějakou hmotnou věc, kterou si dokážeš představit, tak chceš, aby byla tvoje, tak je to lepší. Denisa, prosím tě, co ty děláš za práci? Jako já mám pocit, že mimo kontroverzního a mimo svého YouTube kanálu a užvaného Instagram kanálu uječenýho jsem neviděl, že bys cokoliv produkovala. Teďka mě k mot, jako k práci motivuje čistě to, že mě to zase začalo jako bavit, protože se hodně věcí změnilo, o tom se taky pobavíme a ví, vím, jako, že chci prostě soustředit jako tu tvorbu na věci, co mě genuinely jako baví a ne prostě dělat něco jenom za tím jako příjmem. Takže teďka mě motivuje jako Radost. Jenom, no, radost. Ale... Tak před chvilkou to bylo, že tě motivují hmotné věci, aby si šla pracovat. Teď tě vlastně jako ty peníze a hmotné věci nezajímají. To je takové jako docela plot twist během pár vteřin. Jako když jsou hard times, tak mě motivují ty materiální věci. Hmm. Jo, aha. A kdy ty jsi neměla hard times, teď na Instagramu furt brečí, že jsi v depresi nebo zhulená, nebo v depresi zhulená. No, a ty jsi vlastně měla velký jako loni vlastně, že jsi začala vlastně vyhledává odbornou pomoc, se tomu říká, hmm. když já to nesnáším úplně ten výraz, <sighs> to je pomoc. Don't even get me started. A... To bylo co za větu a proč tam byla? Mřemk. No, jak to se stalo? Jak jsem začala vyhledávat odbornou pomoc? <laughs> Nebo jako myslíš, jako že odbornou pomoc, jako obecně, jak jsem jako začala nějakou mental health journey? Nebo jako... No, spíš loni, jak to bylo. No, tak já jsem... Nevím, no, začala jsem první chodit na terapie, vlastně loni v únoru, když jsme se nějak my dva spolu začali bavit, tak jsem začala chodit na terapie. A to jsem měla online. Jo, jsem měla ty online terapie. A to vlastně jsem k tomu dospěla jednoduše, protože jako... Mi začalo docházet, že asi budu mít nějaké mentální problémy. Jakože víš, já jsem se určitou dobu nějak chovala, ale nevěděla jsem, proč se tak chovám a nevěděla jsem, že vůbec nějaké mentální problémy jsou věc. Jakože chápeš, jako vždycky všichni byli jako, musíme se na to naše mentální zdraví, ale vole, skončilo to tím, že se máš mít rád, ale prostě bohužel to, že se máš rád, vole, ti nepomůže úplně se vším a kolikrát se rád nemáš. Takže já jsem se rozhodla, že by bylo lepší chodit na terapie, protože um, prostě potřebuju si s někým nestraným popovídat. Takže jsem vlastně začala tím, um, že jako s někým rozebírám svoje problémy a jo, terapie je super. A potom vlastně um, v červnu jsem šla teda k psychiatričce, jsem se objednala, protože jsem měla už strašně dlouho právě podezření na to, že mám ADHD, protože ne... Hejně, začíná mě totiž, uh, Sugar tady tak trošičku připomíná... Uh, šokaholik... Uh, zadel. Jo. Všechno kolem čeho projde to má ADHD, deprese, slej, papám prášky, víš jak. jo. Prostě ji zjistí všechno, diagnostikují absolutně všechno, jenom aby byla hlavně co největší chudáček a měla na co, věci, na co nejvíc omluvenku. Ty kom pozor, já nechci zhazovat lidi, kteří mají fakticky psychické problémy. Jo? Nechci zhazovat ani sugar Je to tak prostě jenom připadá. pokud má kdokoliv z vás jakýkoliv pocit, že má problémy, úplně v pohodě, běžte za doktorem, za terapeutem, běžte se o tom pobavit, běžte to řešit, protože je to věc, která rozhodně by neměla být dostrakizovaná, rozhodně by si z ní nikdo neměl dělat srandu, jako papám antidepresiva slej a podobně, a rozhodně byste kvůli tomu neměli být vyčleněni na kraj společnosti. Každý má nějaký své problémy. Řešit problémy za včas nehromadit. Kostlivce ve skříni. To nikdy neprospěje, to nikdy nepomůže. Jednou jako tak nějak jsem zjistila, že ADHD není jenom nemoc malých dětí, co jsou prostě vole poslušně ve škole, ale že jako mm -hmm, jako to dává docela smysl, jako že moje chování je hodně podobné vzorcům chování lidí s ADHD a prostě jsou tam ty symptomy. Deniso, tvoje chování je velmi, velmi podobný nevychovaným zmetkům. To jo to by šlo, ale že by to byli zrovna lidi s ADHD, to bych neřekl. Takže jsem vlastně vyhledala psychiatru. Už jenom to, že Denisa dokázala sedět XY minut na jednom místě bez hnutí, skoro bez hnutí, u podcastu kontroverzní, bych řekl, že to ADHD tam nebude jako nějak extrémně propsaný. Nechala jsem se diagnostikovat s ADHD, nechala jsem se s tím medikovat. No a vlastně potom v září jsem dostala, nebo dostala, nevím. ADHD medikovat, ok, jasně, hlavně, hlavně něco zobat, no. se dostává, volá. ale prostě já jsem jakože fakt heavy, těžkou depresi. Já ji říkám, tak jak, tak jak Adélka, jo. Prostě všecko, co jde, tak na sebe nabalím, ať to tak je, nebo není. Největší sranda je, že vlastně jako sorry, sorry, uh, já mám takový blbý pocit, že Denisa to má jako sport. Omlouvám se, omlouvám se. Jako pokud se to někoho dotklo, tak ne Denise. Denise se nemám proč omlouvat. Září. Září, no jak jsem se vrátila z toho Tokia, tak to mi začalo vlastně uh, jakože úplně heavy deprese, takže potom vlastně tři týdny na to jsem dostala antidepresiva, na kterých jsem vlastně... Do... Máš depreso, dej si espresso. Teď? A potom vlastně jsem byla diagnostikovaná ještě mimo jiné s dalšíma poruchama, jako třeba BPD a tak. Dobře, jasně. <laughs> jo, OK. Pro ty, co neví, borderline personality disorder, hraniční porucha osobnosti. Takže jako hodně věcí se teď změnilo. Hmm. Hmm. No ty o tom hodně často mluvíš, hmm. jo? Vlastně to je teď tvoje velký téma. No jako ono to ani nemůže nebejt velký téma, víš, nebo jako, že prostě reálně to je, co já řeším na denní bázi. Jako... V... Možná, Denisu, kdyby vynechala různý omamny a návykové látky, tak ono by to všecko dávalo trošičku větší smysl a možná by hodně těch symptomů potom taky opadlo. V podstatě víš to, jako, že mě přijde, že jak se dostaneš do té spirály, kdy víš, co ti je, a jak se to dá řešit, tak jak můžeš dělat jako něco, než to neřešit, nebo jako že víš, že prostě. No, že o tom mluvíš jako hmm. veřejně, že jako spoustu lidí to má ale nemluví o tom. No, ah, tak mluví o tom veřejně, no, jako jo, no, to je pravda, to je pravda. Ale jestli to náhodou celý místo kontroverzního, taky není kontraproduktivní v jejím podání a v jejím stylu. Protože fakt, když vidíš storyčko, kde Denisa mluví o tom, jak něco nemůže najít, protože je zhulená úplně na kaši, tak sorry, ale to jejím slovům ubírá dost na váze a dost na jakékoliv důvěryhodnosti. Jasný, jakože. Jako, nevím, přijde mi dobře o tom mluvit. Jako možná se někomu nelíbí to, jak o tom mluvím, ale prostě někomu se nelíbí já celá, víš, jakože. Někomu? Někomu se možná líbíš, to jo, ale. Dobrý, no. Nic, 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 sorry. Tohle je můj způsob, jak já o tom mluvím a nebudu si hrát na nějakého, vole, kamená, mudrců, vole. Jakože jasně, jako nemám všechnu znalost světa o těch věcech a já reálně... Ty, ty jsi člověk, který tvrdil, že internet vznikl za druhé světové války a že nechápeš, proč druhá světová válka byla světová, když se odehrávala v Evropě. A proč mluvit, nemluv o, znal, o znalostech takhle, prosím, ne, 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 ne. Když tam žádný nejsou, tak nemůžeš mít znalosti. Tam popisu, co se mi děje, co zažívám a co jsem nového jako zjistila a přijde mi to za mě. Nebo jako já se všechno snažím dělat tak nejvíc autenticky, jak to dá. Tohle je prostě pro mě autentické. Takže možná se to někomu nelíbí. Proč neřekla, že je to pro ní real? don't to... give a A ty o tom mluvíš, protože chceš, aby to lidi pochopili, nebo aby tebe lidi pochopili, nebo jako chceš lidi o tom jako vzdělávat? Hmm. Hmm. Jako částečně asi všecko, protože um, lidi prostě přijde mi, že mě lidi nevidí proto, jaká jsem. a jako... Oni lidi moc dobře vidí, jaká seš právě. To je ten problém. Jsi zlá, toxická. Navíc kážeš vodu piješ víno, to znamená, že ty se můžeš do kohokoliv navážet, Deniso. Tamhle vychrtlej týpek, bla, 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 bla. Ale když o tobě někdo řekne, že jsi morbidně obézní, tak je to úplně hloupej, vymletej, bílej, heterosexuální, čtyřicátník, peasant. Někde by měl zalíst a nevylízat. Takže, sorry. No respect budeme na tom z angličtiny, aby to Denča pochopila tak, jak ono. Po, I'm sorry, ale jako ty personality disorders a jako třeba ADHD jsou prostě velký, jako obrovská součást mě, jako it's literally making me who I am. Takže to bys musela nějaký ADHD, ale fakt mít, ty jo. Určitě je to částečně, protože bych chtěla, aby to lidé pochopili, ale ne spíš úplně. Třeba já aktuálně hodně bojuju s tím, abych tady udržel pozornost. Jo? jako lidi na internetu, ale spíš jako třeba moji blízcí, takže se je snažím naučit něco o těch jako disorders, co já mám, aby se třeba nějak naučili ke mně jako přistupovat. Jasně, speciální přístup. Deniska potřebuje vždy a všude speciální přístup. Proč by se směla snažit co nejvíc přizpůsobit situaci kolem sebe, aby fungovala seamless se svým okolím? Proč by se tvý okolí nemělo přizpůsobit tobě? Ono je totiž úžasný to, že pro spoustu lidí jakákoliv diagnóza je dobrou výmluvou. Chápeme se? To je skvělá výmluva. To nemůžeš, já jsem nemocný. Jako, já mám astma, tak nemůžu běhat. No ale já chodím běhat. Já mám záda v prčicích, já bych neměl cvičit, ale víš co? Nebudu nechávat tu situaci kolem mě, aby se ohýbala podle Mých neduhu. Prostě cvičím. Já se přizpůsobím všemu, co je potřeba, abych fungoval co nejvíc spojený s tím okolím, abych byl co nejméně omezený. Ne, abych já omezoval to okolí. Prostě ano, ta výmluva, abyste věděli, co mi je, abyste věděli, jak se mnou jednat pěkně v rukavičkách protože prostě <kým> chci mít jako hezké vztahy v životě, chci prostě být s lidmi, co mi rozumí, co jsou ochotní mi nějak pomoci a to samé já pro ně, víš co? A... Já třeba mám fakt problémy s pozorností, jo, s udržením pozornosti. Hádejte, co to je. Zkuste hádat. A myslíte si, že jsem to někdy použil třeba ve škole jako vymluvu? Ne. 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 Dostal jsem za to hodněkrát poznámku, ale potom dál při pokročilejším studiu mimo základní školu jsem prostě šel za profesorem, pobavil se o tom s ním, řekl jsem mu, jaký mám problém a že se pokusím udělat všechno pro to, aby to nijak nenarušovalo průběh studia a přednášky a podobně. A ten člověk mně zase taky kousek vyšel stříc a udělal to zajímavějším. Udělal to živější. Bylo to prostě super. Co nejvíc fungovat vzájemně. Ne jenom, hele, co naděláš, já mám problém se soustředit, no, tak co? No, tak mě za to diskriminuj, ne? Ale jako by myslím si, že hlavně mm, to může hodně lidem, co s něčím jakoby straglujou, pomoct si uvědomit, že v tom nejsou samotní že nejsou prostě sami, což jako jasně, že nejsou sami, když prostě tady tuhle tu konkrétní personality když má milion dalších lidí, ale prostě víš, co pomůže ti to, myslím, když jako by si uvědomíš nebo když zjistíš, že někdo, koho obdivuješ, koho máš rád, se potýká s tím stejným. No, problém je, že tebe fakt jako obdivuje z neznámého důvodu spousta holek, možná i chlapců. Víš, že mě třeba jako taky, vole pomáhá, nebo nevím, jestli jako pomáhá, ale je to takový dobrý pocit, když vím o někom, že má to stejné jak já a že si o tom můžeme třeba promluvit. Ne? Ano, pojďme si o tom popovídat. Já mám astma, ty máš astma. Jak se ti dejchám? Je skvěle. Pučíš mi berotek? Ne. Nechci chytit nějaký opar. Ano, jasně, jako jo, ale ta komunikace vždycky pomáhá. Ale tady, tady u si to prostě fakt vnímám, pojďme si poplakat na rameni a pojďme donutit to okolí, aby nám darovalo ten respekt a tu pozornost. Nebo že mi o tom něco řekne, řekne mi nějaký jeho náhod na věc a prostě myslím si, že to může hodně lidem jako pomoct tomu, že se nebudou cítit osamělí, protože jakoby ty moje disorders jsou velmi osamělé uh -huh. a mě se pomáhá, jako když... Sugar Bombs. Ty moje disorders jsou velmi osamělé. Vidím ostatní lidi, jak o tom mluví, takže já třeba sleduju hodně jakoby tvůrců, uh, co mluví o hlavně jako teda hraniční poruše osobnosti. Jsem i v různých jako podpůrných skupinách na Instagramu a tak a myslím si, že mi to… Action, nebo jako, jako vole, řeším to pár měsíců, jo, jako mm -hmm. nevidím nějaký extrémní jako pokrok, že by mi nějaká mega podpůrná skupina jako na Instagramu pomohla, ale je to aspoň nice vidět, že prostě to ti lidi jako nevzdali a že nějak jako fungují dál a že ti můžou být prostě inspirací. Protože ti lidi mají opravdový problémy. To je to. Nepajcují se návykovými látkama a nevymlouvají se furt na něco. Myslíš, že bys to na YouTube, kdybys to neměla? Ty diagnózy? No <laughs> Co? Jako je... Já mám pocit, že na YouTube točím mnohem díl, než je diagnostikovaná, takže... Co to je za otázku? Jakože, co? No jestli, jestli, jestli si nemyslíš, že to s tím souvisí? Jako s tím, že jsem začal učit na YouTube. No. Jako, I guess, hmm. nebo já nevím, jakože nepřemýšlela jsem už mě nad tím nikdy. Okay. Jako jasně, že to, nebo já nevím, já tím, že mám ADHD například, tak jsem strašně, strašně málo u něčeho vydržím, protože prostě mě to po hrozně krátký době přestane bavit, už mi to nepřináší dopamin a já se na to prostě vyse... ADHD. Dopamin. Pojďme, zamotej tam do toho ještě něco. Pěkně prosím. Ježiš, kriste, normálně. To je jenom... To... Je, to to, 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 to prostě nedávám toto nedám, toto, to, to, to teďkom aktuálně byl docela jako mocný vysněch lidem, kteří opravdu trpí ADHD. A YouTube je v podstatě jediná jakoby věc, u které jsem zůstala, protože je to furt dost stimulující a dost zajímavý. Hmm. Že jsem jako u toho byla schopná vydržet, protože prostě je to ten dopamin bringer. Ale jako možná, kdybych to neměla, tak se věnuju jiným věcem, který jsem se chtěla věnovat, ale tím, že jsem taková, jaká jsem, tak jsem zůstala u tohohle a funguje to pro mě. Co hmm. je ten stimul na tom YouTube? Protože... Tak pozornost. Uření, jako já nejsem, já nejsem, já třeba nemám ráda tu pozornost, jako by třeba v... Já čekám, kde z ní vypadne, že když chce pozornost, že ještě navíc introvertní nějakých settings jako s lidma, že když jsme třeba, já nevím, plnej byt lidí, tak já nejsem ráda jako centrem pozornosti, prostě radši jsem ten člověk, co jako přihlíží a jako poslouchá a tak, ale jako na tom internetu, tak prostě, vole, všichni děláme něco pro pozornost, jako víš co, prostě to je úplně obvious, že jako, jako kdyby, vole, ty videa nikdo nesledoval a nikdo je nekomentoval a nikdo s tím neinteraktoval, tak to taky nebudu dělat, víš co, jakože rozhodně je to velký faktor, protože prostě vidíš ty lidi, jak na to reagují a jako um, říkají ti nějaký, vole, poznatky k tomu třeba videu a rozeberou to a prostě it feels nice. No a je to víc pro tebe práce nebo nějaká jako by potřeba? Mm. Samozřejmě, že potřeba tady o prachy vůbec nejde. Dělala bys to i zadarmo? To mm. That's a very good question. Protože já jako jsem nedělala YouTube zadarmo v podstatě nikdy. Jakože já jsem to točila na YouTube třeba rok a pak vlastně jsem dosáhla na tu část jako, nebo na tu příčku, kdy si to můžeš nechat speněžit. Takže první rok si točila zadarmo? Ne, že nikdy. A vlastně vydělávám z YouTube jako od 14 let, takže já upřímně jako nemůžu říct, protože já nevím, jako že víš, jako možná Ono se to pro mě strašně často... Nebo... procentně ne, Denisko, buď upřímná. 100% by si to nedělala zadarmo. Na rovinu. Strašně, pardon, strašně rychle stalo by hlavním zdrojem přímo. A je to hlavní zdroj, nebo tyto... to... Jediný zdroj? No, a ještě spolupráce. Omlouvám se, omlouvám se, omlouvám se pochucený vzduch. Co, Denčo? Co, denče. Balíček na to? Není úplně ten nejhlavnější zdroj, ale jako živí mě to, víš co? A živilo mě to poslední dobu a já nic jiného vlastně neznám. Takže já nemůžu říct, že mm, kdyby to nevydělávalo, tak já to furt budu dělat, protože mě to baví. Asi bych dělala něco, co mi vydělává peníze a asi bych na to neměla tolik času, jakože já upřímně nevím. Hmm. No a třeba... Kdyby mi teďka zrušili monetizaci kanálu, jestli bych to dělala? Ne. Tak, tak jo. Dělala bys se zadat moto, já nevím, ale kdyby mi zrušili monetizaci, nedělala bych to. Wow. Prostě rovnou to tam nastřelí takhle, ty Asi bys to nedělal, asi, asi tomu, ale, ale ty storky na Instagram bys určitě dělala. Podmíně. Jo, to mě baví, to dělám čistě, proč mě to baví, jako víš, já z YouTube, teda z Instagramu mám úplného. Takže to nebereš, jako, mě. že seš content creator, když dáváš prostě tolik storek na, na Ne. Hodě já můj content creating beru jako videa, co dělám na YouTube. A jako upřímně jsem se ani necítil jako nějaký content creator poslední dobou, protože to byly vole. No třeba, když si vezmu nějak moji tvorbu třeba minulého půl roku, tak to byly vole a holy, a holy, vole furt něco takového. A už jsem jako. U těch jsem se bavil, no ty jo jak na sebe navliknout něco o dvě čísla menší a zkusit zamaskovat, že je to o dvě čísla, menší sorač. To by z toho vypršla nějaká jako kreativní část a já právě teďka se chci víc soustředit na ty věci, co mě jako genuinely jako prostě baví, u kterých můžu říct, si jo, I'm creating content. Protože jako jo, sednutím si a natočením a z holou děláš nějaký content, ale co to je za content? Víš, jako neříkám, že už nikdy natočím nějaký hol, protože mám ráda nakupování, a rád to ukazuju, ale nechci, aby to bylo prostě to, proč mě lidi znají. Prostě já chci, aby mě lidi znají vtipná a kreativní. A chci, <tějí> <jenom spolupraci. tějí> Tohle byl dobrý joke. Jsem vtipná a kreativní. <tějí> no? Ne. Ale takový kontroverzní jako Loni si nebylo vždycky, ne? Ne, no. Jakoby. A myslím si, že máme úplně jakoby, já nechci teď svádět něco na někoho, jo. Ale já si myslím, že jako stoprocentně za to, může prostě Tarášov vliv na můj život. Protože jako, jako, neříká si jen tak volna ale že nejbližší lidi tě ovlivňujou. A já jsem si sama všimla na sobě, že od té doby, co jsem se s ním bavila, tak jsem začala být mnohem víc negativní. Protože jakoby on neřeší nic moc jiného. A já jsem to tak nějak automaticky jakoby... Ale to je to, co kontroverznímu vydělalo peníze. Denisko, já nevím, jestli si to uvědomuješ. Ty, uh, jo dobře, ok, pojďme si to poslechnout. Protože jsem se nechala vole ovlivnit, víš co, jakože reálně. Já jsem, jako vždycky jsem se k něčemu jako vyjadřila, když mi to dávalo smysl a taky jsem vole nebyla úplně šaj projevit svůj názor na někoho nebo něco. Ale nikdy jsem nedělala to, že bych si sedla vole výsot do videa a začala rozbíjet konkrétního člověka. A než jsme vlastně začali točit nějaký infolovinky a tohle, tak já jsem byla úplně, že hej, co tam o těch lidech budu vykádat? já to vůbec mi to je jedno, jakože. Hmm. Takže jo, cítila jsem hodně jako negativity, ale asi jsem si to nechtěla úplně jako přiznat. Když jste na té vlně jeli, nadávala si každému, že ti to jedno, že každý je pezent. Doslova na svém Instagramu si nadávala fakt každému. A zbytek je na hero hero. Doslova, co tady kecáš a si na vyrovnanou hodnou holčičku, toto je hrozný. Protože prostě je prostě takový... A bylo tam takový to, že... Uh... Podle mě člověk jako těžce bude vnímat, že něco dělá rolník špatně nebo mm. že to je negativní, když z toho má víc a víc peněz. Mm. Jakože V mojí hlavě mm. jsem taky s tím měl problém, mm. Jakože přece to nemůže být špatný, když já mám z toho víc peněz. Že to, tady to v hlavě pro mě bylo třeba těžký. Jakoby chápu tvůj point a je to určitě jako pravda. Já si myslím, že furt ty věci, co jsem řekla o těch lidech, které jsme třeba řešili v podcastech, tak furt za těma věcma stojím. A nemyslím si, že jsem někdy rozebírala něco úplně jako jen tak prostě, vole, zbytečně. Ten iniciátor, já opět to nechci jako házet vole na Tadáše, jako víš, dělala jsem to jako by... V... Ale budu, víc, jasně. dobrovolně, ale... No, teď jsem taky Ale neměla jsi ani. z toho špatný pocit, ne? Jako jakoby... Můžu vědět, co je tohle? Už nějakou dobu to hypnotizuju. Co to je? Já se ptám, proč? Já se ptám, proč? Já se teď to ne? toho nemám jako ani teď špatný pocit. Já se furt stojím za těma věcmi, co jsem řekla, ne za všema. Některé bych vzala zpátky, ale takové ty jakoby velké kauzy, co jsme třeba řešili, hmm. tak si myslím, že to ti lidi zaslouží vědět, jakože myslím si, že to není úplně špatná věc, že jsme to... Zaslouží si to vědět? Rozbourávat někomu soukromí a lidi si to zaslouží vědět? No tak, Denisko, no tak, to jsem čekal, že budeš hrát trošičku větší victim kartu, no, no udělali, ale potom bylo hodně jako zbytečných věcí, které jsme nemuseli dělat a já jsem třeba je ani jako točit nechtěla nebo nechtěla jsem něco rozebírat, ale tak jako... Věděla. Ale účastnila se z toho. Takže jako co? Já jsem, že ti lidi to kvůli tomu odebírají a že na to čekají a potom prostě víc jako jakoby... Protože prachy, protože 6 tisíc lidí po 6 eurech na hero hero. 4 tisíce lidí po 6 eurech na hero hero a Balenciaga nelží, prosím tě, nehrej si tady na Johanku z parku, toto je hrozný. Mm, já třeba jsem nikdy neřešila úplně moc jakoby nějaký pokles na Hero Hero nebo něco, třeba ta dáš to extrémně řešil, víš, že prostě nám klesli sledující, protože kauza skončila, takže ti lidi, co přišli kvůli kauze, odešli a on byl hned jako, pojď, musíme něco udělat, musíme něco udělat, aby tam z ti lidi narostli. A já jsem si dělal takový ten jako pressure, když jsem asi vlastně byla jako, víš co, tak já z toho budu mít lobe. tak jako proč bych řekla ne. Hmm. Víš, že jako by mi to dávalo smysl, že prostě, jo, tak on to chce z nějakého důvodu, ale já z toho budu mít peníze, takže to udělám taky. Hmm. Ale vlastně potom. Vlastně Deniska je ta nevinná, protože ona se jenom vezla, chudáček. Asi poslední, člověče já nevím, no, poslední asi půl rok mi začalo už docházet, že jako ať už je to dobře nebo špatně, tak šířím nějakou negativní energii. A jako by teďka neříkám, že budu nějaká, vole, pozitivní queenka už nikdy nic negativního hmm. řešit nebudu. Jako negativní řešit, negativní věty se občas jako musí řešit. Um, ale nechci to prostě dělat zbytečně. Nechci... Ne, negativní řeši, věci se řešit vlastně jako nemusí. Když nechceš, nemusíš být negativní, nemusíš řešit negativní věci, nemusíš po někom vřeštět, nadávat mu. Prostě to hodíš za hlavu. Ale to by nebyly ty peníze. To by nebyla ta kontroverze, to by nebyl ten cringe a to by nebyly ty YouTube money. Kdyby najednou z Denisky byla pozitivní milá holčička, která bude ukazovat, jak se starat o to, co jíš, být zdravý, být fit, cvičit, nebrát návykové látky a žít tak nějak jako víc se zaměřením na to, že tady chceš být díl jak dalších pět let což Denise při tomhletom životním stylu rozhodně nikdo nezaručí. Co to dělá kvůli číslům. Víš, jako, že prostě i proto teďka nechci jako už dělat ten content jako volat to kontroverzní, jakože prostě... <laughs> Protože bez Tadeáše a bez obsahu, který tam Tadeáš dodával a na kterým ty se zvezla, tam nedáš nic. A views šli a půjdou, je to vidět třeba na tvém kanále, strmně dolů. Mi došlo, že jsem se nechala až moc ovlivnit, že jsem to nebyla já. A hodně lidí moji nejbližší mi to začaly jako říkat, víš, a to už pro mě něco jako znamená. Víš, že dokud mi to jako říkali vole lidi na internetu, tak jsem byla jako, že jo, Ale jako i fanoušci ti to říkali, ne, že se změnila. Jo, ale to je takový to, Jo, a slyšel jsem kvůli tomu řvaní. Já jsem se změnila, vy mě nechte být takovou, jaká jsem, já jsem mám ráda. Vy jste, vole, úplně bla, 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 bla. už to lítalo, ty jo, všichni tupí vypatlaní. OK, ale zase, svatá Deniska, pojď. Že tam, Já to nedělám pro čísla, já to nedělám pro to, víš, já chci být sama sebou a tyvole, mě blbě. Nechci slyšet a já jsem byla furt s tím Tadášem a Tadáš mě furt by ujišťoval v tom, že to je vlastně dobrý a tohleto, takže já jsem si to nechtěla jakoby přiznat a potom, když jsem vlastně, on se ke mně začal chovat jako fakt hnusně, tak už jsem sama nabírala i ten pocit, že hej, já to nechci dělat s ním a jakoby, když to budu dělat sama, tak budu řešit ty stejné věci, nebudu řešit něco úplně jiného, prostě, protože to nejsem reálně já. No. A teďka, jak jsem se od něj jako vole odprostila. Což bylo fakt krásný a stylový od vulgárního podcastu, kde jste si vymáhali respekt pro Tadeáše, si ho nejvíc sničnula, podrazila a sestřelila jak si mohla. Good. Tak o to víc lidí mi začalo říkat, že jo, už zase vidím jako tu Deny, která se jako více méně byla předtím, že jsem se nechala mega ovlivnit. Prostě. Ale taky se stalo, že XK si šla do nějakých lidí jako sama. Jo, že? jo, jo, to Instagramu. jo, ale to je právě to, jako, že myslím si, jako já vlastně nepamatuju všechno, co jsem o kdy řekla. Tak bodejť. <laughs> Nakropená, zmaštěná jak papír odsekaný. Bodej by si to pamatovala. A bodej by si to vůbec chtěla pamatovat, že jo. A Myslím si, že jako ty lidi, o kterých jsem mluvila, já třeba dneska jsem na Instagramu zabírala, tady vole 40 lety operovala z Břeclavy, tak jako to jsou přes taky ty věci, které jako, tak to jo je to jen negativní, jen. ale mělo by se o tom mluvit. Hmm. Ok, ok, dobře, dobře, já, já, o, dáme tomu ještě chvilku, já už to přestávám zvládat. Myslím si, že lidi jako, určitě jsem do někoho pálila zbytečně někdy, vole. Bych sem... Do všech, do všech, do všech, víc do všech, co jsem kde viděl storičko do všech si pálila zbytečně nebo ublížená, já obvykle jednám hodně v efektu, to všichni víte, jakoby. Protože mám ty svý problémy. Ale myslím si, že jakoby the of the day věc, co jsem řekla, dávají nějakým způsobem smysl a stojím si za něm. Ne, hmm. ne, ne, Ono by to teoreticky dávalo smysl, kdyby Denisa udělala to, že podá nějaký vyjádření, kdyby Denisa přišla, řekla nějaký své vyjádření a tam to střihla. Jenomže Denisa je level chábr. Denisa k tomu musí přidat svoji omáčku. Chábr tomu přidává úplný nesmysly. A Denisa k tomu přidá milion vulgarit a ze svého statementu, ze svého prohlášení, který by bylo relativně normální, udělá bezcený plevel, plný z prostých výrazů a urážek. Co to tady zkouší? Tady je jediná porucha, kterou aktuálně vidím, a to je, že ta holka je úplně delulu. Ale úplně. Jakoby, já, ne, já, nemám člověk, jakoby, já nejsem člověk, co nerad uzná chybu. Oni si všichni myslí, já nejsem člověk, co nerad uzná chybu. Ty jsi člověk, co nerad uzná chybu. Máš dokonce problém se skládat sakra normální větu, aby dávala smysl. Ty jsi člověk, co neumí uznat chybu dokonce. Proto po všech na tom Instagramu vřeštíš a nadáváš jim. Místo toho, abys řekla pravda. Tohle nebylo dobrý. Mea culpa. No. Nope. To jsem čekal cokoliv, ale teda svatou denisku z parku jsem fakt nečekal. <laughs> tak jde lulu, až to hezký není. To no normálně, tomu se nechce věřit, jo? Deniska nejhodnější holka na světě a ch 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 chuligán Tadeáš prostě všecko zkazila, úplně ji předělala. To jsou celý ty vymluvy. Místo toho přiznat tu chybu, tak si najdu na to nějakou vymluvu. Vy lidi za to můžete, Tadeáš za to může, každý za to může. Není chyba ve mně, je chyba ve vás všech, včetně Tadeáše. Bum, a vy jste vola. A už to jede. Píp, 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 píp. Vydláci, křupaní, táhněte na pole. Přitom si sama neuvědomuje, že kdyby ty lidi na tom poli nebyli, tak ona ani nemá co jíst. A z džaby by byl kostěj nesmrtelný. Goodbye.